neurologie se potýká s technologickým problémem. Zatím neexistuje žádné zařízení, které by umožňovalo při zkoumání mozku sledovat v přímém přenosu aktivity neuronů. Technologie, jako ultrazvuk nebo magnetická rezonance, nemají takové rozlišení a navíc se nedostanou potřebně hluboko. Doktor Čižmár proto společně se svým týmem vyvíjí tzv. Holografický endoskop. Ten by se mohl stát revolučním řešením tohoto problému. No tak celý systém začíná laserem, to je tahle ta krabice, a my pomocí optického vlákna vedeme světlo do takového mezistupně, kde to světlo dělíme na více částí. To nejdůležitější vlastně je toto, které nám potom posvítí na ten holografický modulátor. To je tahle ta krabička. A my, když na ní posvítíme, tak to odražené světlo potom pomocí počítače můžeme programovat, kontrolovat. My jsme schopni mu vlastně vtisknout nějaké vlastnosti, které potom budeme potřebovat. A takto upravené světlo se pak zavádí do toho našeho multimodového optického vlákna. To vypadá asi takto. Většina veřejnosti asi bude znát vlákna jednomodová, která přivádí rychlý internet do domu, když máte štěstí. Ty multimodová vlákna jsou jenom o maličko tlustší. Ten rozdíl v podstatě byste ani nepoznali, ale oni jsou schopni pojmout daleko víc informace. Takže po zavedení toho světla z toho modulátoru do tohoto vlákna pomocí optiky, my jsme schopni zavést konec toho vlákna do komplexních médií, jako je právě tkáň živých organismů, a pomocí toho vlastně nějakým způsobem se pokusit o nějakou jinou zobrazovací metodu. No my doufáme, že se nám podaří vlastně to, co zatím nikdo neumí, a to je pozorovat jako hodně dlouhou dobu, pozorovat v časových škálách dnů i více. A proto je potřeba, aby ty technologie byly tak minimálně invazivní, že ta myš je schopna to tolerovat po velice dlouhou dobu, dostatečnou na to, aby jsme byli schopni vidět nějaké změny v tom mozku. Ono nejde jenom o to pozorovat, co tam je, ale jak se to mění v návaznosti na to, co se skutečně děje s tím organismem. My pomocí těch našich optických vláken bychom měli být schopni se s mikrometrickou přesností dostat jakkoliv hluboko do tkání.